Já musím... Počkej, my tak nemůžeme jít. Ne. Pičo, můj fuj. Dělej! Jeď! Jeď! Nahoru! Ať se všichni zohnou! Svaď tak nebrudí to! Pojď! Hej, my stojíme, hoši! Ty bys taky hoši! Hovno! Sedej, pičo! Já si stopnu! Ne! Hej, Vánček, ty si koko, natačej, bo pičo! Seraňo, uni! Uni, pičo! Já tak podosil mě. Jdi na prostřed, jo, za na prostřed. Já ale jedeme, vole. Vůbec! Teču. Pičo! Sáňky se vám píjí. Čurá, to je Váťa. To píš, čo? To píš, čo? Moje díče. Počkej, mi se ani nerozběry na těch chánkách. Čurá, to píš, čo? Tak to řídí u píčo, kdo to nasměrovala, tak zdaň ten čurák. Počí, teď odsaď, tu je krásný kopec. Čurá, ty. Čuráci. Hoši, já jsem tak klidně stěla uprostřed. Já k němu budu stát. A Vaťa nás rozplačí. Vančo, rozplačíš nás. Pojď. Počkej, já se nemohu na tebe. Já nemohu nikdy. Já, počkej, Josef. Josef? Jste? Ty piče, no. Ale malý. Já se můžu tak, hej. Ještě zlomím nohu. Dobré piču, hej. Moje prdě. Hoši, kde máte sáčky? Já už sedím. Já už sedím, hoši, kolem. Já nemůžu. No, píče. To točíš? Točím. Já věc, ukaž ty sáčky. Kde tajl? Kde jste? Já jsem stál, píče, teď sedím, vole. Taky zamor zase. Pičo moje. Oči, my jsme tlustí, pičo. Nemá rád. To prý jenom to kilo dohromady, pičo. Oči, uděláme jenom tandemy, panové. Ty pičo. Já vás jebu, já jdu sám, pičo. Pojď, jdeme, Vojko. Tak pojď, no. Jeď. Drife! Drife! To ne, hej, on se dáš dolů.